Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Představte si ideální situaci. Rozhodli jste se uvařit nějaké klasické jídlo, no řekněme třeba svíčkovou. Takže vás čeká mnoho hodin vaření, dušení, mixování, no prostě spousta práce. No a teď si představte, že by stačilo všechny suroviny dát večer do hrnce, ráno se vzbudit, lehce to doladit a mít hotovo. Zní to dobře, co? Tak se se mnou podívejte do téhle krabice. Jak sami vidíte, uvnitř je báječná věc. Pomalý hrnec Senkor SPR 5500 SS. Díky němu snadno připravíte nejrůznější jídla od předkrmu až po dezerty a ušetříte obrovské množství času. Dodá jídlům nové nápadnější chutě a to bez použití tuku s minimem soli nebo různých dochucovadel. Proto se hodí i pro dietní vaření a přípravu jídel a příkrmů i těm nejmenším členům domácnosti. V balení najdete samotný spotřebič, dále nádobu z hliníku s tloušťkou stěny 3 mm, napařovací hrnec z nerezové oceli, no a potom pokryci stvrzeného skla. Vypadne na vás samozřejmě i záruční list a návod. A víte co? Přečtěte si ho. Není to nadlouho a budete si se svým novým hrncem hned lépe rozumět. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz. No a kdybyste si nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo napište mail. Rádi vám pomohou. Varná nádoba má objem 6 litrů, takže se z ní nají až 7 jedlíků. Hliníková nádoba je vybavená kvalitní vrstvou, která zaručuje nepřilnavý povrch, ať už pečete buchtu, vaříte omáčku nebo smažíte domácí hranolky. Hrnec je navržen tak, aby ingredience byly vždy rovnoměrně rozvrženy pro ještě lepší chuť. Ingredience prostě stačí jen nakrájet, vložit do hrnce, nastavit program a šup do práce pro děti, do školky nebo třeba do fitka. O všechno se postará sám a po příchodu domů na vás bude čekat se skvělým a čerstvým jídlem. Hrnec umí díky speciálnímu programu vařit i v páře, což je jedna z nejzdravějších variant přípravy pokrmů, hlavně kvůli maximálnímu zachování živin bez přidání tuku. Navíc parní hrnec je vyroben z nerezové potravinářské oceli, která je velmi odolná. Mimochodem, varnou nádobu a skleněnou poklici můžete bez obav mít i v myčce na nádobí. Veškeré programy a funkce pomalého hrnce si pohodlně nastavíte na digitálním displeji. A je z čeho vybírat. Můžete spustit až 14-hodinové vaření pro nejdokonalejší vývar, 8 hodin pro skvělou omáčku, nebo stačí použít parní koš a užít si nejzdravějších pokrmů. Jako bonus je tu pak příprava domácího jogurtu. Shrnuto a podtrženo. Není v podstatě žádný styl přípravy, který by hrnec nezvládl. Vaří i v páře, peče, opéká, dusí, smaží, pomalu, pozvolně, středně, prudce nebo restuje a navíc vyrobí skvělý domácí jogurt. Výhodou je, že i přednastavené programy můžete upravit. Ať už budete potřebovat třeba natáhnout čas přípravy nebo zapnout funkci Keep Warm, která vaše jídlo udrží čerstvé a teplé. Pomalý hrnec nešetří jen velké množství vašeho času, ale zároveň i peníze, protože je energeticky méně náročný než běžný indukční nebo elektrický sporák. Vaří pomalu, stejnoměrně, zdravě, bez tuků, zachovává cenné živiny a to vše aniž by něco připálil nebo vysušil. Prostě skvělý pomocník se jménem Senkor SPR 5500 SS. Senkor, 50 let inovací.